nějaké číselko napsané? Je tady nějaké hezké číselko, které se ti líbí? Ukáž a přečti mi ho. Jednička, to bys chtěla pořád dostávat ve škole, že? Jedničky, dobře. Ještě nějakou číslici poznáš? Dvojka, no výborně. A taková škáreda, kterou děti neradí nosí domů, to je ta poslední, ukáž nám ji. A co to asi tam bude? Pětka. Pětka, že? To nechce nikdo, dobře. Kolik je to teček, spočítej. Tři, výborně, tady. Výborně, tady. Jedna, tady. Dvě a tady? Tři, výborně. Dobře, a teď sama, ukaž mi pět teček. Pět, najdeš výborně. Červeného. Mhm. Modrá. Zelená. Výborně, dobře. A poznala bys si kruh? Je tady něco ve tvaru kruhu? Dobře, a jakou má barvu? Modrou. Modrou, dobře. Je tady něco ve čtverci, čtvereček? Výborně. A jakou má barvu? Modrou. Taky modrou. Dobře. Je to dobře, aby tyto děti v první třídě už tady to uměly z domu? Tak vůbec to nevadí. Děti naopak dostávají nějaké úkoly navíc. Už třeba přečtou určitý úkol svým spolužákům, takže jsou takový pomocníky paní učitelce, takže vůbec to není na škodu. Mikuláš přišel s čertem na koláč, Mikuláš přinesl nám zimní čas. Mikuláš přišel s čertem na guláš. Spoustu vlastností dítěte se nedovíme, to ví školka. Školka ví nejlépe, jak je žáček připravený v sebeobsluze, jak dobře drží tušku, jestli ovládá sociální vztahy, jak je na tom s hygienou, s jídlem, to všechno ví školka. A proto je dobré, kdybychom se třeba i tyhle ty informace dověděli. Ale tento žáček, ku podivu, přestože je srpnový, tak je úžasně vyspělý. A pokud nemá zdravotní problém, tak by do té školy nastoupit mohl. Ale asi počkáme na pana doktora, který ho má ve skoliotické poradní, jestli fyzicky na to má. Pokud by řekl, že ano, tak spíše do té první třídy nastoupí.